Ty vole Jirko, ten Landr byl super, ale dal bych ho klidně jako i za jiných podmínek, víš co, tohle to je moc fajn, třeba pojď to udělat v zimě. Cože v zimě? No jasný, vole, bude to prdel. Tak půjdeme v zimě, no. Jsme tu 10 minut, už jsme se 60krát pohádali, nevěřím tomu, že tu budeme až do rána a jestli tady to celý vypiju, tak mě praskne pumpa, takže mi to aspoň nebude srát. Louši, co mi řekneš k dnešnímu přespání? Dnešní přespání je naprosto úžasné, jsme svými kamarády, všechny mám moc rád. To měl, že za píčoviny, před chvilkou si tady vyřval, jaký jsme buzeranky. Tak jsme na místě, na dnešním místě, kde budeme dneska přespávat, je aktuální, mohli jsme si vzít teploměr, co? Co mohli? Já teploměr. Měl by být nějakých -5. A tak uvidíme, jestli to vydržíme dál. Já tomu věřím, já tomu pevně věřím. Tak, tady máme stan. Jsme si také pěkně vyhrabali kysnu. Ohýnek už nám plápolá. Kolik myslíte, že tak pocitově kaldo, kolik by mohlo být? -8. Potouši? Nebude pod -5. Taky má být, ne? Jakoby, Má. jo. Takže vždycky k ní chodí, vole, a že spolu perou prádlo a koukají na tu pračku, jak to pere. Ty vole, to sviští, člověč. Chtěl bych si být momentálně někde jinde, s někým jiným. A nevěřím, že tady pořád jsem. Je to strašný. Bože. Kde ten dům? Venku? Mavouši. To je. Je venku. Tebe bojový úkol, to jsem žlíků. Hele, já už jsem dneska byl venku dost. Jirko, Co můžeš říct dnešnímu přespání? Jirko, Nejdu tam. Zatím skvělý. to Naprosto jsem nadšenej. Teď nás zahnal teda krušnej vítr se sněhem. píču, vole, prostě Jirka je Ale moc čál, zvládli jsme to. vole. Nelži. A teď se někdo spacák, lehnu si a jdeme spinkat. Jdeme spinkat vlastně, si budeme povídat a provokovat se tak jako kolik je vůbec hodin. Máme 20-26, vidím to tak, že do 9 bude sranda, pak se začneme štvát. A třeba tak kolem 3 Do záběru už mě cerete od začátku. vstavem a odcházíme. Já A bych nebo to ne. viděl už na 11. Prostě. Tak jo lidi, spinkáme ve stánu. Nebudu tomu věřit, ale pořád jsme tady. Podle předpovědi, tak na výhledě, která je tady za kopcem, je -7 stupňů. Pocitově, ale určitě máme tak -10, vole. No, ale zatím v pohodě. Zatím jako teď začínáme, budeme snažit se spinkat a uvidíme, jak ten večer vůbec dopadne. Já už jsem taky jako vyspal ty věci. A já mám 4 tituly, vole, z Karlovky, vole. Řekl, co si myslíš o dnešním ránu? Ne, jste píčucové, že byste tady chtěli být ještě 10 hodin, vole. Potouši? No, jako to je. Tak jo, je 7:30 ráno, nemáme tušení kolik je stupňů, ale žijeme. Přežili jsme noc, takže teď to pobalíme a bude se hlásit u teplýho čajíčku. Co myslíme o této situaci? Je to nepříjemné, protože Kalíšek jako správný sobec se na nás vysral a já tam musím uníst vlastně většinu věcí sám. Takhle se jde snadno. Tvůj tip? Kolik je stupňů u baráku? Platí -4, to jsem řekl. Dobře, já říkám -10. Neviděl ještě. -6.